Dámy a pánové, já vás vítám na cestě úspěšných. Moje jméno je Jan Skry, já jsem zakladatelem projektu a moc rád bych vám naši platformu v krátkosti představil. Celý princip spočívá v tom, že na jednom místě máte možnost pravidelně se vzdělávat. Můžete sledovat videa z akcí, které už proběhly. Zároveň se můžete registrovat na plánované akce, které pro vás chystáme. Vzdělání věcí, které se naučíte v rámci tohoto obsahu, můžete doplnit díky knihovně osobního rozvoje, která v rámci projektu funguje a kde si můžete knížku buď to zakoupit, nebo si ji půjčit. Celou naši práci doplňujeme denními tréninky. Jedná se o několikaminutová videa, díky kterých se každý den naučíte nový koncept, novou metodu a máte tak možnost se denně posouvat dál, denně zkoušet nové věci v praxi. To je ta hlavní vize cesty úspěšných. Touto přednáškou vás bude provázet copywriter a marketér Roman Hřebecký. Bavit se budeme o content marketingu, o tom, jak najít archetyp vaší značky a jak to celé zasadit do fungujícího business modelu. Dámy a pánové, užijte si celou akci a sledujte cestu úspěšných. Tak jo, ahoj. Jsem rád, že jste se sem dostali i přes tu vodní kalamitu, která tady byla. A věřím, že si tady dneska užijeme nějakých 90, 80 nebo 100, 110 minut povídání o obsahovém marketingu. Jenom abych se představil, jsem Roman Hřebecký, jsem copywriter. To slovo úspěšný chápu, že rezonuje s názvem té značky, co je tady. Ale jestli jsem nebo nejsem, já jsem vlastně hrozně rád, když jsou úspěšní ti lidi, pro který píšu, a když to potom klapne a mluví o mně, jako že to bylo dobrý, tak to je asi docela hezký pojmenování mýho úspěchu. To, pro koho dělám, dělal jsem a nevím, jestli dělat budu ještě někdy, ale to je jedno. Jelení Luj, Renault Car, Jaroměřická mlékárna, Bosch, Knorr, Dulux, a řada dalších drobných, větších neziskovek, firem, firmiček. A fakticky je to tak, že moje pravidlo je, že si nevybírám. Když si klient vybere mě, tak jsem hrozně rád. A pokud to není... Dokonce jsem jednou psal vlastně i texty pro live chaty. A bylo to moc prýma zkušenost. Byla to náborová kampaň na slečny, které se mají živit potom tím, že píší a ukazují sebe samotné. A ve skutečnosti nejlepší část tady z toho bylo samozřejmě testování na začátku. Byl bych hrozně rád, kdyby tady zaznělo pár vět, co byste si dneska chtěli odníst. O obsahovém marketingu, o obsahu jako takovým, co vás zajímá v kontextu s vaším vlastním biznesem, klidně s vaším osobním brandem, s úspěchem, ke kterému všichni, protože jste na té jedné cestě jako já teď teda, tak směřujete. Co vás zajímá na obsahovém marketingu? Proč jste tady? A můžu vyvolávat, ale nerad to dělám. Mě zajímá návaznost na e-mailové kampaně. Dobře, děkuju. Dál? Zvýšení návštěvnosti webu. Dobře, děkuju. Jak se prosadit, když dneska obsahový marketing dělají všichni? Super, děkuju. Dál? Ještě dvě. Na to máte. Co to je, jak se to dá využít? Dobře, děkuju. Jak prodat lépe sám sebe. Jak prodat lépe sám sebe. Dobře, děkuju. Obsahový marketing je tohle definice. Přečtěte si ji, nebudu ji číst za vás. A až ji dočtete, tak vám řeknu zcela zásadní věc. Obsahový marketing je buzzword, který dneska se jim ohání všichni. Ohání se jim kreativní agentury, ohání se jim webovky, webové agentury, digitální agentury, jednotlivci, SEO konzultanti.
Zadavatelé taky chtějí ho, protože jak se jim ohánějí všichni, tak jim přijde, že to je cool. Je to něco podobného jako před 5-6 lety Facebook. Přicházel, všichni ho chtěli, protože ho měl soused, ale nikdo pořádně nevěděl, jak ho uchopit a tak. Druhá zajímavá věc, která je, tak obsahový marketing zdaleka nefunguje všem. Byl jsem před 2 lety na marketingovém festivalu, kde vyprávěl Neil Petl o tom, jak obsahový marketing je schopný prodat cokoliv, rohlíky a květináče a tak dál. A není to pravda. Respektive on je asi schopný prodat cokoliv, jenom v poměru cena výkon je obsahový marketing jenom jeden... Ne vždycky se vyplatí, to je důležitý si uvědomit. A to, co je důležitý, abyste si uvědomili hnedka pro začátek, obsahový marketing funguje v momentu, kdy je vtipný, anebo kdy někoho poučí. Co si představujete pod pojmem obsahový marketing, když už jsme u toho? Aby jsme si tak jako nastolili nějaké společné téma už máme, ale tak jako společné vědomí. Článek na blogu. Článek na blogu. Dál? Virální video. Video, super, dál? Webinář. Webinář, aha, dobře. Podcast. Podcast, audio. Aha, dobře, děkuju. Co dál? Videa. Videa, aha, dobře, děkuju. Infografiky. Uvažujete o něm taky jako o tom, co je potom dál produkováno třeba i médii, to znamená začleněte do něj PR třeba? Někdo z vás? Ne? To je dobře. Pak mě zajímá, co si myslíte o takovém vystoupení, jako já mám teďka tady před váma. Je to obsahový marketing nebo není? Aha. Teďka ještě ne? Doručuju nějaký obsah nějakému plénu? Mhm. A co třeba texty na billboardech? Je to obsah? Je, že jo? No a ten druhý, nebo třetí, nebo kolikátý už problém obsahového marketingu. Oni za něj spousta lidí v podstatě jako pojmenovává všechno, co se děje obsahovým marketingem. Já jsem byl nedávno na takovém kulatém stolu, který pořádala právě H1, nakonec jsme dospěli k tomu, že obsahový marketing je opravdu všechno, protože všude jsou nějaký texty, všude jsou nějaký věci, se kterýma člověk musí číst, vnímat a tak dál. Je to marketing, to jo, ale obsahový, bavíme se hodně o tom, co je online, bavíme se hodně o tom, že chceme nejdřív něco dávat, než budeme něco přijímat a to je možná ta úplně nejvíc bezva definice obsahového marketingu. Dej předtím, než něco získáš. Dej dobrý článek, který někoho poučí, posune někam dál, předtím, než se ti ozvou. Já třeba píšu na svůj blog tipy, jak líp psát, jak dělat obsahový marketing a tak. A na základě toho se mi ozývají moji klienti potom následně, že to jako dává hlavu a patu, je to srozumitelný a rádi by se potkali. Ale není to... Nejsou to žádný reklamní texty a tak dál. Obsahový marketing jsou tyhle ty dvě věci, buď zábava nebo poučení. Zábava je jako, to znáte, čili znáte, že jo? Měli jste to někdy v ruce. Ten časopis, který vydává Vodafone. To je fakt zábava. Je to na webu, je to 10 tipů, jak zbalit tu nejhezčí holku, 10 tipů, proč žít s muzikantem a tak dál, omílejí to téměř pořád dokola, ale je to strašně dobře napsaný, hrozně dobře poentovaný a velmi funkční, protože to ty lidi sdílí. Jestli to koresponduje se značkou a jestli si člověk spojí, že čili vydává Vodafone, to je už je druhá otázka a tam to možná trošku hapruje, ale dělají to už posledních 5 let, takže asi mají výsledky. A druhá věc, jo, a jenom teďka bych rád ukázal nějaký příklad. Asi jste to chytli, možná. Chci tím taky ukázat, že jsem z Brna a mám rád brněnský školy. Už ve školce jsem věděl, že jsem trochu jiný. Nechtěl jsem si v pískovišti se spolužáky hrát. Já v koutě tiše seděl a
byl jsem trochu smutnej. Ze zdi na mě koukal dlouhej světle modrej drát. Už tehdy jsem věděl, že napětí v něm není, že je to jen nulák. Ze základní školy si pamatuji pouze na dívku pihovatou a na svý věci v strouze. Mladší se mi smáli pro mý brejle tlustý, starší mě fackovali, že mám blbý boty, ale já fakt nevím, co furt měli, protože si pořád myslím, že jsou vážně skvělí. To bylo ještě před VUT. Netušil jsem, že VUT vyvolá v mém těle jako vlivem tření slaboproudě chvění. Střední, doufal jsem, že mi život změní, v knihovně pro mě žádný čtení, kdo vysvětlí mi fakt, že mentos v kolepění. Nevím, proč Pascal zakázaný není, proč láska vše defaultně mění. Tak řekni, kdy vyjde slunce po zatmění. Do přihlášky píšu datum narození. Svět se rázem mění. Už jsem za vodou, využil jsem šance. Mám holku pihovatou a tučný konto v bance. Ty, co se mi smáli, já dneska zaměstnávám. A i když mě pěkně štvali, tak jim dobrý platy dávám. Děkuji ti, mé VUT. Jak se vám to líbilo? Znáte to? Kdo z vás to viděl už předtím? A kdo ne teda? OK, to je dobrý. Chcete na VUT? Proč tohle to video fungovalo? Střílejte to na mě. Že to viděli prostě oni. Prosím? To by věděli, že... Že to dělali oni? Jo. Aha. To dělala Janáčkárna v Brně, a taky škola, to je dobrý. Ale ne, dělala to nejenom agentura, ale jo, jsou tam ty vlivy. Právě o tom vyprávěli. Aha. No, dělali to oni. Co dál? Ta hudba je dobrá, byl tam velký důraz na emoce. Aha, dobře, dobrý, dál? Bylo to vtipný. Vtipný, aha, čím? Tím, že to popsalo jak ty předsudky o těch lidech, tak spoustu toho, co tam opravdu v těch lidech je. Jo. To znamená jako geekyš odkazy a tak dál. Ano, samozřejmě se stalo úspěšný, že? Aha, dál? Ty interní vtipy, že tam třeba ten Minecraft a ty The Sims, že takové ta plus stamina a ty věci, že to bylo pro tu cílovku. Prostě geekyš úplně jako extra moc. Aha. Jo? Jo, a tady tohle je obsah, který
je ten, který baví a který jako nějakým způsobem velmi dobře funguje, zafungoval skvěle, aniž by tam měli nějaký výrazný investice do jako seedingu, do toho, jak to dostat mezi lidi, tak se to začalo šířit virálně velmi, velmi, velmi. Jestli jste chytli tu kampaň, která je dneska, jmenuje se to Foodwu, tak ta je hodně podobná, hodně vtipná, trochu víc ulítlá, ale protože už se nějakým způsobem ta škola nastavila tímhle s tím laťku, tak to ty lidi prostě vnímají a berou. My jsme na VŠE, dokážete si představit, jak by to vypadalo tady? Jak? Troufla by se na to ta škola, nebo ne? Určitě. Myslíte vedení školy? Tohle to schválilo vedení školy, no? Jo, tak tady nevím. Aha. Dobře, co, tak co myslíte? Bylo by to? Fungovalo by to? S nějakýma hezkýma odkazama takhle do Vlka z Wall Street a podobně? Určitě. Jo? Já nevím. No byl Vlček, byl... A to taky bylo VUT, no. Takže by to dobře, rozumím. Ale třeba já jsem koukal na Facebooku a ČVUT to už kopíruje. Už mám také reklamy jako studuj v řádu ČVUT a to mají vlastně méně jako takovou druhou reklamu, jestli jste viděli. Jo. A ono, jako, že tyhle jste virální věci a tak, před nějakými dvěma lety proběhla kampaň a byla to, jako byla to kampaň, kterou schválilo vedení školy a tak, kdy na UTB do Brna, teda do Brna, do Zlína přišla kočka, která tam provedla striptease, jo, náhodou se to natáčelo a pak to jako, bylo to hezký upozornění na školu. Myslíte si, že takováhle kampaň, respektive takhle, já vám k tomu řeknu ještě jeden jako background, proběhlo video a to bylo jako vlastně trošku všechno. Teď se možná navedl trochu na odpověď. Nicméně, co myslíte, jak na koho a kdy působí podobná obsahově marketingová kampaň? Aha. Dál, nějaký jiný názor? Já myslím, že tohle nejvíc baví tě absolventy prostě. Aha. Ty, který tam buď jsou, nebo to mají hotový. Aha, dobře. Další názor? Právě těch vysokoškoláků na té škole. Jo, takže tady máme tři. To je hezký, super, děkuju, bylo to rychlý. Ty středoškoláci jsou trošku trouble, protože oni si nedokážou představit, co tam vlastně jako na té škole ještě pořád je. Ale ty vysokoškoláci, kteří už tam jsou a ti, kteří to absolvovali a tak, tak oni vlastně jako jsou hrozně rádi, že to můžou šířit a že to prostě dostanou vlastně i mezi ty jako mladší a tak, protože oni to zažili a zažívají a tak. To je, tohle je jako vlastně dvakrát chytrá kampaň. Jednak je to vtipný a jednak to cílí na úplně někoho jiného, než byste čekali, ale ten to šíří potom dál. Druhá zajímavá věc, Marketing Žurnál, znáte? Medium? Kdo ho zná? Super. Marketing Žurnál je, když si ho najdete, mžurnál.cz nebo marketingjurnal.cz, tak je to médium, který se zabývá marketingem, překvapivě, a vydává denně 2-3 články, většinou je tam nějaká taková velmi hutná třeba analýza nebo reportáž z nějaké zajímavé konference, z nějakého zajímavého večera, nebo je tam zajímavý rozhovor. O obsahovém marketingu se tam ptali i na věci na mě, to je takové promo. No, a co je na tom hrozně zajímavé, je, že Marketing Žurnál dělá Focus agenci, nebo agency. Je to obsahový marketing pro tuhle tu agenturu a oni ho dělají posledních nějakých třeba 4-5 let a ten rozhovor se mnou třeba typicky byl proto, že potřebovali prodat moje školení, které jsem pod nima dělal. A zafungovalo to velmi dobře. Oni ze mě vytáhli moudrosti, které já ani sám nevím. A na základě toho třeba prodali pár lístků na moje školení. Nebo to využívají k trochu jiným účelům, než byste čekali, ale oni se tak dostávají vlastně zadarmo nebo za článek na konference
a tím pádem nasávají know-how, že jo? A můžou networkovat a tak dál. Hrozně zajímavý, ale jako primárně třeba prodejní věci, nebo respektive, že by to jakoby něco vyloženě prodávalo, jejich služby a tak, tak to tam úplně není ten primární záměr. A ještě jedna zajímavá věc, kterou dělají, oni jsou schopni udělat na základě toho, že mají silný médium, docela zajímavý výzkum, že jsou schopni se poptat agentur na to, jak a PR agentur teda, jak vidí současný stav v České republice a tak dál. Posiluje to značku. Znova, je tady velmi jako zajímavý to, jestli to posiluje značku Focus Agency, anebo jestli to posiluje značku Marketing Žurnálu. Jsou to dvě různé značky a to je velmi nebezpečná záležitost, když vám příběh zabije značku. Krásný příklad Bobika všichni znáte, že jo? Ale ty výsledky, dopady a tak jsou... I kdyby to nepomáhlo čistě prodávat služby Focus Agency, tak jako jsou vytěžitelný někde trochu jinde. A co je samozřejmě tím pádem, jako tady tímhle s tím chci říct, je, že obsahový marketing ne vždycky je to, že napíšete článek a prodá to služby. Nedaří se to všem, může se to dařit marketingovým konzultantům. Dokážu si to představit v oblasti právníků, když jim pomáhají ekonomů, typicky takových těch daňových poradců a tak dál. Tam si to dokážu představit, že je velmi přímý poměr, napíšu text, je dobrý, sdílí ho lidi, ozvou se mi a tak dál. Ale že by to fungovalo na prodej rohlíků a párků, jak jsem říkal, to není tak úplně pravda a rozhodně ne vždycky. Na druhou stranu, když se podíváte na zajímavý kavárny nebo na zajímavý hospody, který vydávají fotky svých jídel, tak spousta lidí si dneska vybírá to, kam půjde na základě toho, že sleduje facebookové stránky hospod, restaurací a dívají se na to, co tam ty lidi dávají za fotky a jak vypadají ty meníčka. A to je taky obsahový marketing, ale trochu jinak nastavený. Co potřebujete k tomu, abyste mohli začít s obsahovým marketingem? Respektive, co potřebuje vaše značka? Produkt a příběh. Produkt a příběh? Know-how. Know-how znamená, jak je to myšleno? Znáte nějaké znalosti, aha, který ten zákazník nebo ten uživatel nemá a zajímá se o to. Víte, jak psát content marketing, tak to je vaše know-how. Že? Jo. Dobře, aha, dál. Prosím. Učet cíle, čo chci dosáhnout. Jo, aha, dobře. Platformu nebo médium, já. Platformu nebo médium, to znamená ten blog nebo, jo, jasně, aha. Cílovou skupinu. Mít určenou, nějak definovanou. Super, děkuju. To, co je důležitý, abyste mohli začít dělat vůbec marketing, je uvědomit si svoji základní hodnotu, to, co vám nikdo jiný nevezme, že jo. Jmenuje se to chytře Unique Selling Proposition, tu zkrátku možná znáte, možná ne. Každopádně je to věc, která není... Já když se potkávám s firmama, tak mi říkají, jsme pro zákazničtí, jsme tu pro ty naše lidi a tak dál, jsme tu, nebo respektive pro naše zákazníky. Ale to je himl každá značka, že jo? To je prostě, všichni jsme pro naše zákazníky. Nebo říkají, dokážeme dodávat věci včas a ještě navíc rychle. Ale to Himmel dělá taky každý, respektive by aspoň nějakým způsobem měl nebo se tím chlubí. Vím, že třeba u agentur, který dodávají weby, nebo u kreativců, copywriting je toho zářným příkladem, to tak úplně nefunguje. Tam dneska zadáte a za nějakou dobu dostanete, aby to bylo dobrý, tak říkají, musí to uzrát a pak to teprve spadne a tak dál, a tak dál, a tak dál. Ale Unique Selling Proposition je v podstatě to, co když řeknete nahlas a vyměnili byste značku za nějakou jinou, by nedávalo smysl. To znamená příklad něčeho takového. Coca-Cola je zábava, energie a co vám říká ještě Coca-Cola? A co si myslíte, že se nedá vyměnit za něco jiného? Vánoce. Ano. Oni si obrendovali Vánoce. Nádhera.
nevím, možná znáte ten vtip. V tom vtipu se první dostali na měsíc Rusové a z Kremlu se ozvalo, hej, přátelé, tak měsíc přebarvěte na červeno. No a den na to tam přilítli Američani s trochou červený bádra, s trochou bílý barvy a napsali tam Coca-Cola. Ano, takhle nějak to funguje. Vánoce jsou super. To je Unique Selling Proposition v podstatě. Abyste se k ní dostali, potřebujete si odpovědět na tři základní otázky. Kdo jste, co děláte a proč na tom záleží? Ta první je jednoduchá. Kdo jste? Jsem Roman Hřebecký a jsem copywriter a obsahový strateg. Tada. Co dělám? Píšu a dělám obsahové strategie, anebo strategie obsahového marketingu. Super, paráda. A třetí, tam už se mi začíná rosit čelo a záda a tak dál. A většina firm tady tohle to už potom nějakým způsobem není schopná fakt jako ustát. Když se jich na to zeptám, proč na tom záleží, proč by na tom mělo záležet vašim zákazníkům a čím opravdu nejste, jako co není zaměnitelný, tak to je jedna z nejtěžších otázek, kterou oni neumí velmi často odpovědět. A popravdě nejtěžší na copywritingu anebo obsahovém marketingu jako takovým je vytřískat z nich, proč na tom by mělo záležet jejich vlastním zákazníkům. Kdybych vám to měl říkat u sebe, tak já to vlastně pořádně, jo, něco tam je. Možná, že se rád potkávám s lidma, nejsem úplně zalezlej pavouk ve skříni a to není většina copywriterů taková. Nebo je to tak, že se opravdu snažím držet ty termíny a že to jako uzrává, ale ve skutečnosti radši dodám 95% text včas, než 100% za 2 měsíce. A pak tady funguje nějaké Paretovo pravidlo a podobně, že jo? To znamená, jako potřebujete to hned, nebo to potřebujete jako úplně totálně nejlepší. Když už máte Unique Selling Proposition, respektive máte nějakým způsobem tu podstatu značky, víte ji, uvědomujete si ji. Tohle to je jeden ze způsobů, jak ji rozvinout. Junga znáte? Slyšeli jste o něm? To je ten druhý od Freuda. On přišel s archetypama a přišel s tím, že postavy lidi a tak dál se dají dělit na nějakých XY základních archetypů. A marketáci si to přivlastnili, tak jako všechno. Dneska, když čtete nějaký zajímavý marketingový a copywriterský texty, tak to prostě vypadá, že si kopíci přečetli jednu, jsme si jako kopíci, přečetli jednu, dvě chytrý knížky o psychologii a jsme z nich tak ulítlí, že ji potom vlastně přepíšeme a jenom ji přetavíme jak manipulovat s lidma a jak manipulovat se zákazníkama na webu a tak dál. A ono to tak je, no. Marketing je nejrychleji se vyvíjející disciplína nebo jedna z nejvíc, která psychologii vyvíjí a je to proto, teda využívá, a je to proto, že můžeme být velmi povrchní a nemusíme jít do hloubky. To je jako snadno říct. Archetypy jsou na tom hodně podobně, pak si to marketáci přivlastnili. Každopádně to přivlastnění je z toho důvodu, že nejsilnější kulturní myšlenkou, kterou kdokoliv z nás může nějakým způsobem předat a značky taky, je příběh. Je to příběh, který se teda navíc na té hlubší rovině dotýká našeho rozumu a našich emocí. Krásná věc právě u té Coca-Coly, jakmile si na ní vzpomenete a když ji teda máte rádi, respektive vždycky ve vás vyvolá nějaký emoce. Typicky tyjo, značka, která je mainstreamová a nechci s ní mít nic společného, ale na ty Vánoce si ji koupíte. Nebo si ji koupíte do Cuba Libre, že jo? Ale velmi často je to tak, že když ji ochutnáte, tak prostě úsměv a užíváte si a jste chvilku na speedovaní a tak. Ona je taková prostě z podstaty, ano, ale velkou část tady dělá nějaký placebo efekt. Já až teďka pojedu zpátky do Brna, tak si taky koupím litr, protože jinak si myslím, že bych nedojel. Těch 12 archetypů, který se dají využít k tomu, abyste mohli vyprávět příběh svojí značky těhlet z těch 12. Projdeme si je rychle. První z nich je vládce. On se ztratil teda.
Už se našel? Ježiši mane, já jsem byl dneska celý den v Brně, a teda v Brně, v Praze, co se stalo? Oni říkali, že byl někde jako, že někde Milenka měla porodit dítě. Jo. No, ale pak se sešel s nějakým státníkem Kyrgyzstánu teďka na oficiálním nějakým setkání. Jo, to mi zapadá, já teď zrovna poslouchám Hru o trůny a... A to, jo, to by tak mohlo být, no, nějaký potomek tady. To je hezký, dobře, to je pěkný příběh. A potvrzuje mimochodem jeho pozici mača, že jo, a takhle si na tom ulítával si na tom i Berlusconi svého času. A každopádně vládce a ta značka vám pomáhá zbavit se chaosu a uplatnit kontrolu. Svého času takhle působil Microsoft, byl na 95% zařízení a znamenalo to, že když se s ním nějakým způsobem spojíte, tak máte jistotu, že s váma bude schopný komunikovat vaši zákazníci, vaši partneři a tak dál, a že prostě máte všechno pod kontrolou. Ta značka vládce, nebo respektive archetyp vládce se hodí tehdy, prodáváte-li luxusní výrobky, které používají mocní ke zvýšení moci, výrobky, které pomáhají lidem s organizací, nabízíte doživotní záruku, poskytujete technickou pomoc zvyšující moc, plníte regulační nebo ochrannou normu. Já vám to nebudu předčítat, protože to by se nemělo, že jo? Každopádně jde fakticky o to, že vy, když si řeknete, že jste v pozici vládce nebo vůdce, tak můžete na své lidi působit jako Frank Underwood, jestli znáte House of Cards, na všechny kolem sebe. Viděli jste tu poslední sérii? Znáte ten seriál? Kdo zná ten seriál? To je špatný s váma. Ne, to je fuk. Je to taková hra o trůny, ale v americkém prostředí. A o co jde, jak se takový vládce projevuje, tak já vám to ukážu na jednom webu, jak se může prezentovat. Webový konzultant. Jaký z toho máte pocit? Já vám to prokliknu. Ještě. Čísla, loga, prsten. Ten prsten mimochodem existuje. Je zlatý. A dokonce tady úplně dole odkazuje na Mirka Pelána, který mu ho udělal. Ne, každopádně, mě to zajímá, jaký z tohohle máte pocit? Že se moc dívám na House of Cards. Dobře. Ale dovedu se často vědět, že u těch velkých korporací třeba tohleto má jako úspěch, protože oni tam asi jsou třeba zmatení a právě tu jako nějakou pevnou ruku potřebují. Aha, to je ono, no. Oni chtějí jistotu. I když na běžného smrt, já když jsem to viděl poprvé, tak to emoce, ego, teda emoce tak jako srdce zabušilo, říkal jsem si, no ty vole. A on je to přitom hodný kluk. Ne, ale to, co jsem si říkal, tak je, tyjo, má koule. To byla první věc, kterou jsem si řekl. A druhá věc je, a vlastně působí přesně tak, jak působit chce. On chce působit jako silný partner pro silný korporace, anebo chce působit jako člověk, který v tom má jasno. Má ty procesy, má to všechno zmáknutý. Že dělá ty weby za milion a víc. Že když se na něj obrátíte, tak máte jistotu, i když za to zaplatíte hodně peněz, že vám to prostě klapne, že vám to klapne včas, má dodavatele a tak. A funguje to prý strašně dobře. Já nevím, neviděl jsem ekonomické výsledky, ale je uznávaný, lidi ho berou a to, co jako funguje, já jsem se potkal s nějakými jeho zákazníky potom, jakoby potom,
a nebo respektive v průběhu tvorby toho webu. A to, co bylo, tak bylo jako... Bylo to nastavené, ta komunikace, úplně jiným způsobem. O něm mluvili jako o panu Řezáčovi a přelilo se to jako do toho, že mě říkali pane Hřebecký, když si normálně říkáme se všema Romane, nebo říkám. A jako ta komunikace je tam nastavená úplně jiným způsobem a je to fascinující a může za to ta značka. Slideshow, present review. Fajn, Žába. Tohle je druhý z těch archetypů. Šašek pomáhá zbavit se nudy a bavit se. Zase je to spíš dřív než později, ještě předtím, než se McDonald přetřel na hnědozelenou, aby působil víc při zemi a víc tak jako bio a tak. Tak v té době, jestli si pamatujete ty reklamy, tak bylo přiveďte sem děti a užijte si tady s nima ten nejlepší den jejich života, narozeniny, Šašek tady bude jako to od Stephena Kinga. A to, co tím chtěli říct, pomáhá lidem někam patřit, pociťovat sounáležitost. Kdo vás baví, je prostě kamarád. Není to nic, kdo vám chce udělat radost, kdo vás chce rozesmát, tak to dělá za nějakým účelem. S největší pravděpodobností vám samozřejmě chce něco prodat, ale chce to vykompenzovat nějakým libým pocitem. To je on. Dobrý je taky uvědomit si, že tato značka se nehodí pro všechny. Zatímco vládce to si může dovolit někdo, kdo je drahej, tak tady v tomhle případě spíš drazí nejste. Já vím, McDonald je nejdražší... No, to je jedno. Nebudu hodnotit tu značku jako takovou. Ale jako jo, jsou drazí, ale pořád je to tak, že si je může ten člověk normálně dovolit a nikomu to nevadí. Pak je tady nevinnost. Nivea, princezna Zemlejna. Když si uvědomíte, vybavíte ty reklamy, které Nivea pouští ven, tak jaký jsou? To je prostě bílá pláž, modré nebe, modré moře, nahá dívka, o které byste typovali, že by mohla být ještě pana, a kolem ní takové bílé vlající cosi. Krásný, nevinnost sama, že jo? A co je na tom přitom hezký, tak oni jako tím říkají něco, že nabízejí jednoduchá řešení na složitý problémy. Stačí vám jedna mastička na celé tělo, to je něco jako jelení lůj, že jo? To je taky podobně a ten vám pomohl ještě na kolo a na lyže a tak. A firma má přímočarý základní hodnoty. Chce se odlišit od výrobku s poskvrněnou pověstí. Ideální značka pro nějakou neziskovku, třeba, respektive archetyp. Může to fungovat. Pak je tady hrdina. Nike. Já nevím, kdo z vás běháte? Kdo? A kdo je takový ten běžec, který začne běhat v dubnu, v květnu končí a pak začne běhat zase v dubnu? Já jsem na tom hodně podobně, už se těším na duben. Ale mám Nikeový boty, protože vím, že mi pomůžou překonat nějaký trable. Vy si z toho děláte možná legraci, ale začít běhat je v podstatě nějaký odvážný krok, který ten člověk musí udělat. Prostě ráno vstát, nebo jít večer později spát. Musí se na sebe oblíct nějaký strašně škaredý směšný oblečení. Musí vyběhnout mezi ty krásně plandající culíky takhle a většinou ho předbíhají, než aby on předbíhal je. Má to dočasnou výhodu, protože většinou za těma culíkama nebo pod něma běhá ještě hezký zadek. Ale je to jako hrdinská věc, kterou musíte udělat. Prostě musíte jít běhat. A Nike vám k tomu pomáhá, že jo? Pomáhá z vás dělat hrdiny. Vlastně pomáhá dosahovat hranic těch schopností. Dobrý je to pro různý kouče, pro lidi, kteří konzultují, mentorují a tak dál. Se mnou se dostanete dál, cesta úspěšných. Cesta úspěšných by klidně mohla působit jako nějaký superhrdinský brand. Protože předpokládáte, že když tady takhle stojí někdo chytrý, který vypadá jako, že úspěšný je, takže z něj něco nasajete, oblíznete mu mozek, přijdete domů,
Ráno rozjedete ten obsahový marketing, pozítří prodáváte a tada. Homer Simpson, obyčejný chlápek, každý druhý český pivo. Pivo vyladěné s opravdovými pijáky, nebo pivaři, nebo jak to tam bylo. Všechny takové ty akce, nebo jak byly ty pivní kempy, nebo něco podobného. Ale ono to tak prostě je. Vy jdete do hospody, jste tam u toho jednoho škopku, už jsem říkal, že jsem z Brna, že jo. Jste tam u toho jednoho škopku, a vedle vás může sedět Andrej Babiš, který tady bude za nevím jakou dobu, nebo u vás vedle vás může sedět jakákoliv celebrita, kterou byste chtěli, ale protože pijete to jedno pivo, tak jste najednou všichni jedna velká rodina. Pivo zbližuje. Další z krásných klejmů, které pivaři používají. Pomáhá zbavit se přílišného hraní si na status. Češi to mají hrozně rádi. Tohleto a ještě očurávání. A teďka myslím jako spíš vyčúranost, než cokoliv podobného. Proč uspěl Hruška se svojí kuchařkou? Mám se zeptat? Ne. Ne, kdo jí máte doma? Já taky. Dobrý, díky za odvahu. A je to tak, že Hruška uspěl z jednoho prostého důvodu? A to, že Češi vlastně ani tak úplně nechtějí jako vařit si ty blafy a prostě nějaký zelí zabalený v kůžičkách od kuřete, nebo co to tam bylo. Ty nejslavnější recepty jsou fantastický. Ale vědí, že když si tu knížku koupěj, tak mají doma návod, jak být ještě levnější než Babiš. Jak být ještě levnější než Babica. Jak obejít ten systém. A některý teda zafungují ty recepty, možná si je vyzkoušejí. Oni to vlastně podle toho možná ani nevařejí. Nejsou to šílenci, že jo? Ale prostě vědějí, že mají ten návod, jak na to. A to je strašně krásný. Obyčejný chlápek pomáhá lidem někam patřit, pociťovat sounáležitost, chce se odlišovat od dražších, elitárnějších značek, chce prostě zapadnout. A to je... V momentu, kdy prodáváte něco, o čem se dá vyprávět, nebo co rozvíjí lidskou tvořivost, typicky alkohol, tak to je super přístup. Pečovatel. Dav. Pomáhá zbavit se sobeckosti, ega pomáhá pečovat. Když si řeknete značka Dav, tak... Ta asociace bývá, to není ani taková ta mladá, krásná, polonahá pana. Je to spíš jako už matka, která prostě ten dav používá pro opečovávání svých dětí a tak dál. Pomáháte někomu s něčím, pomáháte nějak pečovat, dáváte mu prostředky k tomu, aby on mohl být lepší. Znova, skvělá značka pro nějaké neziskovky. Teda pro ty hodné. Nebo zdravotnictví a vzdělávání. Pomáháte lidem zůstat ve spojení a starat se o sebe. Facebook. Spíš ne, ale kdyby byl tak čistý, tak by to možná mohlo fungovat. Psanec? Místo MTV si tady klidně dejte Harley Davidson nebo něco podobného. Prostě vybočím z řady. Jsem ten 40-letý, 45-letý tatík, který je usedlý, ale už si teďka může dovolit vyrazit, koupit si Harley, koupit si kůži, vyrazit na Route 66 a už to valí. Prostě vybočím z nějakého stereotypu a pomáhám porušovat nějaká pravidla. Cigarety, to jsou psanci, tvrdý alkohol a tak dál. Nemusíte být zdravý prospěšník, když jste tato značka jednoduše. Pomáháte bourat, já si dokážu představit, že demoliční společnost by tohle klidně taky mohla mít. Pak je tady tvůrce. Znáte ty doby, kdy jste přišli do kavárny a ještě tam neměli všichni meka, že jo? Tak jste mladí. Ne. Možná to ještě pořád platí, ale... Ještě před rokem, před dvěma, to bylo tak, že když jste přišli do kavárny a seděl tam někdo s Macem, tak to byl designer. Nebo
No, copywriter ne, ale to není tak sexy, ale někdo z nějaké jako kreativky, někdo, kdo vytváří nějaké hodnoty ideové a tak. Rozhodně to nebyl někdo, kdo... Teďka ten krásný nový slogan, který má Lenovo, for those who do, to ten to nebyl, že jo? To ten člověk prostě nepracoval, ten tvořil. A značka jako taková to velmi podporovala. Prostě říkala, jasně, pohlaď mě a už máš čáru a pohladíš mě ještě jednou a už máš křížek. Je to značka, která podporuje sebevyjádření, možná šetří zákazníkovi něčím peníze nebo třeba čas, pohybuje se v umělecké branži a to je třeba to, jakože Apple, když prodával svého času a moc hezky s tím pracoval, když prodával své Macy, tak řekl, hele, vymysleli jsme takový trackpad, že vám to ušetří půl hodiny nebo hodinu denně času, protože nemusíte nikam klikat, nikam přejíždět, nepotřebujete šahat po té myši a tak. A jo, ono to tak vlastně plus minus je, šetří to čas. A nebo peníze. Pak je tady mudrc. Pomáhá zbavit se hlouposti a naivity, porozumět světu. Bernardovy kampaně Svět se zbláznil, to je přesně ono. Prostě přemýšlí, pomáhá přemýšlet. A je to klidně i člověk, který... A bývají to třeba speakři na různých vystoupeních, třeba jako je tohle, ale to je fuk. Kteří po jejich vystoupení si řeknete, hej, musím o tom svém biznesu začít nějak přemýšlet. Hej, musím o tom svém životě začít nějak přemýšlet. Jestli znáte koncept TEDu nebo TEDxu, tak to je přesně ono. Odsaď, když odejdete, tak jste nahopsaní, že druhý den ráno vyskočíte z postele a vy teda vyskočíte většinou s kocovinou, takže to není taková sláva. Ale většinou vám to třeba 2-3 dny vydrží nějaký jako drive nebo něco podobného. Jestli znáte takovýhle speakery, já jich pár znám, smutný je, aby jako jste ten drive udrželi. Ale od toho jsou tu potom většinou zase oni, že vás v něm pomůžou udržet a vy jim za to zaplatíte. Pak je tady kouzelník. Pomáhá zbavit se neočekávaných výsledků, anebo když Pelé nastoupil na trávník rázem prohrávající Barcelona otočila stav z 0-3 na 4-3. Nebo je to značka DAS, která, když ji máte nalepenou a svého času to prý tak i fungovalo, že když jste ji měli nalepenou, aniž byste byli pojištění, nebo jste s nimi měli jakoukoliv smlouvu, tak se lidi, kteří do vás nabourali, prý chovali jiným způsobem a těžko říct, já tohle to nemám podložený. Každopádně DAS se tváří jako kouzelník, DAS se tváří jako někdo, kdo vás dokáže vytáhnout prostě ze srabu. Pak je tady Objevitel, krásná značka, růžový slon. Znáte růžového slona? No, ale... Jo? Ne? To není slušnej. No je to sex shop, no. A je slušnej. Růžový slon je ostravská, velmi specifičná značka, která prodává erotické pomůcky. A to, s čím... To, s čím operují, je, my vám spolu s erotickými pomůckami dáváme taky návod, jak si ozvláštnit sexuální život, jak po těch 40, 30, 25 letech v manželství do toho zakomponovat nějaké techniky, které využívají africké kmeny. Mimochodem mají skvělý content marketing. Nejlepší mailovou kampaň, kterou jsem kdy viděl, tak ta byla právě od nich. Bylo to na Halloween a titulek, respektive předmět zněl Velké dýně horko v klíně. Na to prostě musíte kliknout. Pomáháte objevovat, překonáváte ty hranice trochu jiným způsobem. Vy pomáháte vyjadřovat lidem individualitu, a i ve vaší vlastní společnosti panuje objevitelská kultura. Ať si o růžovém slonu myslíte, co chcete, já jim vlastně dost závidím některé věci. Milenec? Marilyn Monroe, Chanel číslo 5, mimochodem ty dvě značky velmi úzce souvisí. Krásný citát, který Marilyn Monroe měla, je
Jediné, co si na sebe oblékám, když jdu spát, je právě Chanel číslo 5. A pomáhá zamilovat se, způsobovat zamilování. Kdo z vás tady má nějaký biznis? Našli jste tam nějakou paralelu? Částečně, ne plně, to je fuk. Jenom prostě, jestli vás to k něčemu inspirovalo. Jo. Co třeba? My jsme to dokonce řešili jednou, archetypy, co s tím zkušili. Jo? Právě ten hrdina, tam se to dost cílíme na tento archetyp. Aha. Dobře. Děkuju. Kdo dál? A spíš tak kombinaci. No. No, když to funguje, tak proč ne, že jo? Jo, když to funguje, tak jako dobrý, no. Ale to je asi tak, jako, že tohle je jedna z metod, jak rozvíjet brand. Ve skutečnosti to může fungovat stejně, jako když si vyložíte tarotové karty. Ono to může hodně pomoct, anebo to taky může hodně ublížit. Jako může to být, může vás to nakopnout, že vám začnou dávat vaše aktivity marketingový, content marketingový, jakýkoliv smysl, ale taky nakonec můžete přijít na to a ale jo, můžete prostě přijít na to, že vám, že jako dokážu si představit v určitém momentu, kdyby se Jan Řezáč zbláznil a začal se jako chovat tak, jak na první pohled vypadá jeho web i třeba naživo, tak si dokážu představit, že by ho to jako velmi, velmi rychle smetlo. Ale vy jste se hlásil, prosím. Jo, jasně. Dobrý. Ještě někdo něco chce říct? Nevadí. Zastoupím ho já. Honzu už jsme tu měli. Tohle je Frank Underwood. The House of Cards. Ta podoba je čistě náhodná. To, co je dobrý si uvědomit, že vyprávění příběhů má nějaký výhody. Dělají jakýkoliv vzdělení jedinečným. Tady tenhle ten pán, toho asi znáte, že jo? Miroslav Donutil. A znáte ty jeho příběhy, který vypráví. To my jsme takhle jednou s Frantou Komárkem někde na Komáří louce, cokoliv. Mně se už párkrát stalo, že jsem poslouchal já jezdím vodu, a že jsem jako u toho ohniště poslouchal nějaký lidi, kteří začali říkat, no mně se tuhle stalo, nebo mýmu kamarádovi se stalo, a přihazovali k dobru nějaký historky. Člověku to šrotuje v hlavě, kde to sakra slyšel, ale stejně poslouchá jako blázen, protože prostě ideální kombinace místa, alkoholu v krvi, odpadlovaných kilometrů a tak dál. No a pak přijdete na to, že to byl prostě vykradený Miroslav Donutil, ale vydržíte ho poslouchat, i když už jste tu historku slyšeli předtím třeba 3x nebo 4x. Jsou emoční lepidlo, jak mu vysíte na rtech, vidíte, že se ten člověk jako nějakým způsobem usmívá, že s váma nějak interaguje a tak. Nebo když vidíte vyprávět příběh VUT, tou formou, kterou jste to viděli, tu školu nemůžete nemít rádi. No, můžete, ale je to víc nepravděpodobný. Ty emoce, které to vyvolává, jsou nějaký a přilepíte se. Je to stejný jako právě u toho Honzy Řezáče. To, co tam vidíte, je ano, vypadá jako namachrovaný cvok, nebo idiot, nebo to je fuk. To je v prvním plánu. Zbudí to nějaký emoce. Ale ve druhém plánu, který tam je, hej, tyjo, mám velký biznis, chci, aby ho spravoval, protože prostě mu věřím. Umíme jimi motivovat, dostat se do lidských peněženek zejména. Tenhle pán to uměl extrémně. Slyšeli jste o tom, že proč si lidi zamilovali Apple, bylo z toho prostého důvodu, že ho museli, respektive iPhony, že je museli hladit? A ono to totiž funguje tak, že to, co máte rádi, hladíte. Ale prý je to i obráceně, že to, co hladíte, začnete mít rádi.
Zkuste si to u svého kolegy. Ne? Dobře. Nevadí. Ale je to tak, respektive dokonce to potvrzují i nějaký studie a tak, ale značky s tím čas od času vyběhnou. Třeba Milka. Milka ta vyběhla s hrozně hezkou krávou v jednom z obchodů a byla to vlastně POP, POS komunikace. Prostě v místě prodeje, jak bývají většinou nějaké stánky, kde vám dají ochutnat a stojí u toho nějaká hosteska a tak dál. Tak tam oni tam postavili kravičku a fialovou, plyšovou, milou a tak. A to, co bylo jako úkolem, bylo pohladit si. A lidi to dělali a usmívali se u toho, ona u toho ještě nějak možná bučela, to je fuk. Ale každopádně tam byla ještě jako jedna velmi, velmi triky jako záležitost a to, že to vedlo, až jako tady byly ty produkty. Takže jste mohli hladit a plynule jako přejet k těm čokoládám a pak je strčit do košíku. Šidí naši pozornost, to je taky jako dost zásadní věc. Možná je znáte, takové ty hluboké lidské příběhy, ty věci, které jsou... Čtete někdo dámské lifestyly? Ženu a život, Betinku, Katku, maminka a já, no máma a já. Nebo mužské lifestyly, to je fuk. Maxim, Playboy. U těch ženských lifestylů je to fuk silnější. Já jsem dělal 5 let PR-ko a taky jsem dostával příběhy, hluboké lidské příběhy žen a dívek do těchto z těch časopisů. A většinou to bylo takový, nebo ten, který mi zůstal v hlavě jako asi jeden z nejvíc, a nepsal jsem ho já teda, tak byl, paní přibrala po dětech a zamilovala, respektive její manžel začal chodit na volejbal, zamiloval se tam do nějaký hezký vyhopsaný blondýny a potom se, a odešel od ní, odešel od té ženy. A ona řešila, pojmenovala si svůj problém, jsem tlustá. A řešila to, narazila na nějaký pilulky nebo nějakou jako tréninkovou metodu, jak zhubnout a tak, nevím, co to už přesně bylo. Ta metoda tam samozřejmě byla pěkně důkladně popsaná v tom článku, byla pojmenovaná, bylo tam zjištěno i kde se dá jako objednat a tak dál. Jako nebyla tam webovka, to už by bylo asi moc, ale prostě jasně, kdyby si člověk zadal klíčová slova do vyhledávače, tak to prostě najde. A zhubla a happy end, manžel se k ní vrátil. Jo. Ono to fungovalo, no, to je na tom to nejsmutnější. Oni na základě podobně nastavených kampaní a potom ještě nějakého product placementu a podobných věcí, tak prostě oni nejeli žádnou jako klasickou reklamu, ale jako podobné články a podobné věci a prostě jim to fungovalo, rentovalo se jim to. Šidí naše pozornost, dokonce to byl dvojstránkový článek. Dobře napsaný, přečet jsem ho i já s gustem. Pomáhají nám vstřebávat informace, content marketing od roku 1620 a Orbis Pictus, svět v obrazech. Co je dobrý si uvědomit, je, že my to máme nějakým způsobem daný jednak geneticky, historicky, protože úplně prvními content marketéry byli šamani, že jo? Ty předávali to vědomosti těch kmenů a první taky na tom vydělávali, protože jim byly nošený všechny ty... Oni nedělali nic jiného, než že přemýšleli a vymýšleli prostě nějaký jako rituály a tak, ale potřebovali být živeni a tak dál. Ale v historii se příběhy předávaly ústně a na základě příběhů se dochovávaly naše jako vědomosti, ne žádný encyklopedie nebo něco podobného. A máme to daný i biologicky, protože nebo od mládí, od dětství, protože to první, jak jste se dozvěděli, že nemáte otvírat cizím lidem? Kuzlátka. A rádi je sdílíme. A dneska je to vůbec jednoduchý. Jednou kliknu a už to valí. Co je hrozně zajímavá věc, tak je, že když se podíváte na mladý, a nejenom na mladý, ale třeba i na starší. Ne, když se podíváte na mladý, tak oni třeba Facebook používají jako průtokový ohřívač informací.
kdy oni to nekomentujou. Já jsem dělal jednou nějaký průzkum pro jako velkou značku, jak mladí komunikují na sociálních sítích, a vydefinovali jsme 9 slov, které oni používají. Mezi nimi byly WTF a LOL. A nic víc tam prostě nebylo jako používaný. Velmi často ani to ne. Prostě klikli na odkaz, dali ho sdílet. Dokonce si dali tu práci, že tam nedali jenom jako olajkuju nebo něco podobného, ale fakt dám sdílet. Prostě skopíruju URL adresu a dám jí do toho a nic víc. A dneska je prostě to sdílení jako otázkou okamžiku. No a co je navíc boží? Dají se krásně krást. Respektive, jo, takovou tu věc, inspirovat se jimi dá, no. Krať jako umělec, koukal jsem, že tady jsou nějaké knížky od Melvilla, když jsem tady viděl na, tak jo, to je knížka, která vás k tomhle může velmi dobře inspirovat. Ale jak to demonstrovat? Kolik znáte služeb, který šetří čas a prezentují se tak? Různý systémy, CRMka, různý, a jsou to i produkty, jsou to domácí pekárny, který říkají prostě, než byste zadělávali ten chleba, tak prostě ušetřete ten čas, nasypete to tam a zamíchá se to, nemusíte nic jako řešit a tak dál. Prostě šetří to čas. Já netvrdím, že to kradou z Malého prince. Nicméně znáte tu část, kdy Malý princ přišel na planetu, nevím, jestli už to bylo na Zemi, ale to je fuk, ale potkal obchodníka s fantastickýma pilulkama, který utišovali žízeň. A zeptal se ho, proč bych si ty pilulky měl koupit? A obchodník mu na to řekl, no, jsou to skvělý pilulky, když si člověk vezme jednu týdně, tak pak nemusí celý týden pít. Malý prince zamyslel a zeptal se, no a když člověk nemusí týden pít, tak jako co z toho má? Ten obchodník mu řekl, no, co by z toho měl? Ušetří 45 minut času, když nemusí pít. Malý princ se zamyslel a řekl, kdybych já měl 45 minut na zbyt, šel bych docela pomaloučku ke studánce. Ta poenta není podstatná, podstatné je to předtím. Je tam podstatná ta část, kdy prostě ušetříte čas. A když jim řeknete, a spousta značek říká, s naší službou ušetříte čas, velmi často už neříkají, co s tím časem dělat. Když jsou chytřejší, tak řeknou, můžete ho strávit se svými koníčky, můžete ho strávit se svými dětmi, můžete cokoliv. Jinými slovy, atribut, šetřím čas, přetaví v benefit toho zákazníka. Když jsou chytří, tak se zeptají zákazníka, jakým způsobem utrácí ten svůj čas. Není to dojmologie. Udělají výzkum, udělají testování a pak mu to naservírují jako na zlatém podnose. A když jsou chytří, použijí k tomu nějaké manipulativní techniky, jestli znáte od Melvilla mimochodem Zbraně vlivu třeba, výborná knížka na manipulaci a na to, jak se jí bránit teda. Takže chci říct jenom jednu věc, příběhy je dobrý krást a tohle je krásná ukázka toho, že kradou i velký značky, byť je to trošku něco jiného. Až se ti před očima promítne tvůj život a tě na co koukat. Ups. View, present review. Krást jako umělec se může vyplácet. Kampaň na Jelení lůj s tímhle s tím pracovala velmi dobře. Vykradli jsme tady v tomhle případě Forresta Gumpa. Znáte ten příběh. Jen tak mimochodem ovlivnil americký dějiny, potřásal si rukama s prezidentama. Vyhrál olympiádu v pingpongu, vyletěl do vesmíru v té knížce, ve filmu tuším. Byl skvělý v rugby a tak dál.
Vzali jsme jelení lůj, udělali jsme z té tubičky hrdinu, která ovlivnila český dějiny, pomohla Remkovi do vesmíru. Jak se jmenoval ten týpek, co? Kožený. Jo? Viktor Kožený kvůli ní málem neodletěl na Bahamy? Ne, to nebyly Bahamy. No to je jedno, na ten ostrově, kde dneska je, nebo už možná není. To je jedno. Pomohl Zátopkovi, nebo vlastně Čáslavské k medailím, a tak dál, a tak dál, a tak dál. Zakomponovali jsme to, protože tady byl, pardon, jelení lůj nějakých 50 let. Zakomponovali jsme to do dlouhodobé kampaně na sociálních sítích. Každý týden jsme vydali jednu z podobných, byly to povídky, a to nejsme žádní Otové, Pavlové, nejsme ani prostě obyčejný copywriter, nic víc. A každý týden jsme představovali ten daný rok, uvedli jsme ho příběhem a pak jsme říkali, co se hrálo. Ta Helenka Vondráčková, ten Vašek Neckář, co se nosilo, jaký boty zrovna byly jako in, jaký auta byly, v jakých se jezdilo a tak dál. A nejzajímavější na tom teda bylo, že nejoblíbenější písničkou jako ever je Si moje máma. Nebo bylo, aspoň pro tu cílovku, kterou jsme tam měli. Každopádně dokázali jsme tímhle s tím bavit publikum docela dlouho, asi půl roku. A co se jako na základě tady tohohle z toho stalo, bylo, že se ozývali novináři, kteří dávno už nevěděli, že jelení lůj nějakým způsobem existuje. A byla to čistě facebooková komunikace. Ono totiž je to taky hodně daný tím, nebo respektive bylo to daný tím, že ta značka, lidi vědí, znají ji, mají prostě vsugerovanou, akorát, že si už myslí, že třeba není. A jako to je její největší jako bolest. A nebo se ozvaly i nějaký velký firmy, které jako chtěli udělat spolupráci, otiskněte nám, spojíme se, vytvoříme balíčky a tak dál. Hrozně zajímavý taky je příběh tenhle ten Jaroměřické mlékárny, kde poslední dva roky píše na blogu Jarinovo Moudro, respektive dneska už na webu Jaroměřické mlékárny, mlékárna.cz, Jarin, svoje blogposty, je to obyčejný týpek, ten Homer Simpson, je to pivař, je to prostě švejk, švejkuje, vymýšlí, je schopný udělat si názor na cokoliv. Na krásu ženskýho zadku, protože je dolňák, na to, jaká je situace na Ukrajině, protože je proti Putinovi, na to, jak jsou lidi praštění, že chtějí vyrazit na Mars a strávit tam zbytek svého života, a je schopný okomentovat cokoliv, kdykoliv. A články, který takhle vznikají, tak jsou propojený s Jaroměřickou mlékárnou, takže on tam prostě pracuje. A jí ty produkty, mudruje u nich, nebo nad nimi, maže si, dělá si svoje vlastní recepty a tak dál. To propojení tam není nějak extrémně silné, ale je to způsob, jakým se dostává do povědomí těch lidí. Ty efekty, které to má, tak jsou hrozně zajímavé. Jednak teda ty články mají třeba 3-4 tisíce čtenost, což je dost bezva, když tomu nemáme žádnou PPC podporu a podobně. Postupně to tam jakoby naběhlo. A druhá rovina, která tady je interní komunikace. Zaměstnancům Jaroměřické mlékárny se ten týpek prostě líbí. A přikládáme to, my jsme nevykradli jenom Švejka v tomhle tom, ale taky trošku a jeho poetiku, že jo. Nastavujeme zrcadlo té krásné, fantastické české malosti a maloměstu a vesnici a tak. Já jsem z vesnice a žil jsem nějakou dobu na maloměstě a dělat si legraci ze sebe sama je jedna z nejhezčích věcí, kterou člověk může dělat, a když se to dá promítnout do kampaně, která je ještě navíc placená zadavatelem, tak je to úplně paráda. A teďka je otázka, jak to všechno zapojit nějakým způsobem do business plánu, nebo respektive teďka, co jsem tady vyjmenoval, o čem jsem mluvil, je takové to hezké, nafoukané, jak by o tom mluvil každý obyčejný, neobyčejný, jakýkoliv obsahový strateg, copywriter, to je fuk. Ta fáze, jak to dostat do business plánu, je: znáte business model Canvas? Viděli jste to? Business model generation knížku, tvorba business modelu. Jestli ji neznáte, klidně si ji pořiďte, nebo si to stáhněte. Business model Canvas vypadá nějak takhle. Rozfázujete si svoji práci na klíčové partnery, aktivity, pojmenujete tu hlavní unique selling proposition,
řešíte vztahy se zákazníky, řešíte segmenty, zákaznické kanály, pak samozřejmě nějaký náklady, zisky a zdroje. A když to máte takhle hezky rozfázované a svůj biznis si do tohohle z toho překlopíte, což není těžký, mimochodem ta knížka vám dá geniální návod, tak je hrozně dobrý si nad tím potom sednout, jestli vám to zapadá do marketingu obecně a jestli vám to zapadá nějakým způsobem klidně do obsahového marketingu. A já vám to demonstruju krásně na svým vlastním příkladu. A omlouvám se za to, že to bude vypadat extrémně jako self-promo, možná to celý vypadá dneska trochu jako self-promo, ale to je fuk. Je to proto, že vám budu schopný dát a rád vám dám jakýkoliv insight, na co se budete ptát, moc rád vám odpovím, zatímco u svých klientů bych to tak prostě udělat nemohl. Kdo jsou moji zákazníci? Jedna z těch škatulek. Rozdělil jsem se je na ty, kteří potřebují čistě copywriting, ty, kteří potřebují copywriting i obsahovou architekturu, ty, kteří potřebují realizovat navrženou strategii, navrženou někým jiným, marketingovou strategii obsahově, a ti, kteří potřebují vytvořit i tu strategii samotnou. A klidně potom její exekuci, nebo jenom tu a tak dále, nebo jenom tu strategii. A tohle z toho mimochodem vymezuje témata, o kterých se bavím, a kde se o nich bavím, jsou blogy, konference, sociální sítě. Jedna z nejvychytanějších věcí, a jsem hrozně rád, že jsem se k tomu odvážil, je chodit na konference a napsat jim, hej, jsem chytrej a potřebujete mě. Mě osobně tady tohle to dává, nebo pomohlo rozjet ten můj biznis před nějakými jako 4-5 lety, kdy jsem začínal na volné noze. A v té době já jsem neuměl vlastně vůbec nic. Ani teď si myslím, že neumím vůbec nic. Protože to oblast je strašně veliká. Ale to, že jsem tam vystoupil, že jsem působil chvíli jako, že lidi ode mě prostě přijímali nějaký moudrosti a podobně, tak fungovalo hrozně moc. Po každé konferenci, na který vystoupím, se ozvou 3-4 lidi. A copywriterovi jednomu to stačí, že jo. Schůzky, maily, obědy, zpětnovazební dotazníky. Je to ještě rozděleno taky tak, že řeším, kdo jsou moji zákazníci budoucí, ti stávající a ti potenciální. Ne na každého platí samozřejmě všechno. Blogy, konference, sociální sítě, když sem přijde nějaký můj stávající zákazník a já se náhodou teda nestrapním, tak si utvrdí ten pocit, že ten člověk je prostě, vybral jsem si ho správně. Co se týká školení a webu, je to hodně podobný. Když sem přijde nějaký potenciální zákazník, má velmi jasnou představu o tom, jaký jsem, jak působím, a to, co se snažím dělat, je, mluvím vždycky o tom, co opravdu dělám. Ne žádný, jako, tak jsem si tamhle někde něco přečet a teďka vám to tady převyprávím. Ty věci, které jsou tady, tak jako jsou plus minus odžitý. A tím pádem mě potom nezarazí jakákoliv poptávka, která přijde na základě mého obsahového marketingu. A chci říct jednu dobrou věc. V jakýkoliv oblasti a jakýkoliv typ marketingu je hrozně nebezpečný, protože je to manipulace, že jo? A vy jste schopni, a to je jedno, jestli se bavíme o NLPčku, neurolingvistickým programování a podobných metodách. Vy jste schopni kohokoliv, nebo jestli se bavíme o pick-upu, to znamená zbalím holku na baru jakoukoliv, na kterou mi ukážete. Teda ne já. Ale těmahle metodama jste schopni dostat kohokoliv kamkoliv. Jenom je dobrý si uvědomit, že aby to bylo férový, je tady nějaká stopka a vy vlastně chcete dostat toho člověka jenom tam, kam on chce sám. Ale jste schopni na základě různých neurolingvistických programování, jestli jste o tom někdy slyšeli, nebo právě o těch metodách pick-upu nebo něčem podobným, jste schopni dostat fakt jako kohokoliv, kamkoliv prakticky. Když tomu pomůže alkohol, když tomu pomůže nabídka zdarma, když tomu pomůže trial a podobně, potom nějaká dobře provázaná jakoby mailová kampaň a tak dál, tak jste schopni prostě toho člověka fakt přesvědčit. Myslím si, že a na čem stojím a stojí vlastně i jakoby moje práce, je marketing, obsahový marketing je služba pro zákazníka, aby se dokázal dobře rozhodnout. Dá. Už to bude konec, máte pravdu. Aby se dokázal dobře rozhodnout.
To znamená, že vy mu dáte možnost vycouvat. A chci jenom říct, že to je takové jako sdělení na, ne ještě na závěr, ale že je dobrý takhle nad marketingem uvažovat, prostě proto, že ve finále stejně nechcete, aby vás koupil někdo, kdo vás nepotřebuje, nechce, netouží po vás nebo tak. Z toho prostého důvodu, že s váma bude nespokojený a už se nevrátí. A jsem si téměř jako 100% jistý, že v mnoha případech je zákazník, kterýho už jednou máte, ten nejlepší, protože jste schopni mu prodávat zas a znova další a další služby a nebo produkty a tak dál. Že je výrazně snazší získat zákazníka, kterýho už máte, k nákupu nové věci nebo nové služby, než sehnat novýho zákazníka a konvertovat ho směrem k sobě. Hodnotové nabídky, které nabízím a které se samozřejmě v mém obsahu taky nějakým způsobem objevují, přehled v oboru, přesahy, výkony a včasnost dodávek, snadné vzplnutí a následná věrnost klientovi, paličatost a s tím spojená zodpovědnost za práci, sociální sítě, Facebook, Instagram, Twitter, blog, jsou těmahle svěma hodnotama plus minus prolnutý, cítíte je z těch článků. Není to tam vyřčeno vyloženě nahlas, ale když vám řeknu, že jsem schopný se pohádat s klientem, protože to zadání, který je, i podporuje ego pana šéfa, ale ve skutečnosti nepomáhá značce. A to je takový ten krásný příběh, kdy když tam dáte logo, je to dobře, ale když to logo bude takovýhle, je to rozhodně lepší, akorát jenom pro toho šéfa nebo pro to vedení té firmy, ne pro zákazníka jako takovýho. Nebo ještě jiná věc, máte na úvodní stránce svého webu něco hrozně vonavého, hezkého, třeba vaší vizi. Vy jste na ní hrdí, to je hezký, ale váš zákazník řeší, kdy máte otvíračku, že jo? A o téhle z těch věcech, to jsou dennodenní bitvy. Jako copywriterský, jakýkoliv jiný, ale prostě jo, jsou to. No a ty hárky prostě třeba probíhají. No. A ještě jedna důležitá věc, a to jsou benefity versus atributy. Já jsem schopný vám říct, že jsem nejlepší copywriter na světě, nejlepší obsahový strateg na světě, nebo aspoň v České republice, nebo minimálně teď třeba v téhle budově a učebně. Kdo z vás se živí copywritingem? Přiznejte se. Dáme potom pivo. Nikdo. To jsem rád. Jsem nejlepší copywriter v téhle budově. To jsem schopný říct. Jsem schopný i pojmenovat proč, protože píšu rychle, úderně, mám nápady a tak dál, ale vy to nedokážete odhadnout. Vy nedokážete ohodnotit, jestli jsem nebo nejsem. Copywriteri sami nedokážou odhadnout, jestli jsou nebo nejsou dobří. To, co dokážete poznat, je, jestli vám zvednu telefon včas, jestli vám ho zvednu, nebo vám okamžitě zavolám zpátky, jestli dodávám ty věci včas. Ty hodnoty jsou úplně někde jinde. A já než jsem na tohle přišel, tak jsem psal pohádky o tom, že jak být, jako, co to je, co to znamená dobrý copywriting a tak. Když jsem na to přišel, přišel jsem na to, že moji zákazníci jsou někde úplně jinde a potřebují něco docela jiného. Že potřebují vědět, jak si to klidně napsat sami. Proč ne, pro boha, tak já jim to řeknu. Teď to je jako ideální věc. Nebo potřebují vědět, na co nemají zapomenout, když dělají copywriting. Jo, tak jim to zase řeknu. A jestli se ptáte na to, že vlastně prodávám nebo dávám zadarmo svoje know-how, jo, dávám. Moje hodnoty jsou, kvůli kterým si ty lidi mě kupujou, je, že jim beru telefony a věci dodávám včas a dotahuju je a mám kolem sebe nějaký lidi a tak dál. A znova se tady dostávám k nějakému plus minus i Paretovu pravidlu. Já jsem schopný ten text u sebe udržet 2 měsíce a vypilovat ho k dokonalosti. Jsem schopný mu dát jako, ale když ho klient potřebuje po týdnu, tak mu ho dodám radši jako v 80% kvalitě a pak to spolu třeba dotáhneme dál. Ale fakticky je to i tak, že těch dalších 20% toho klienta může stát výrazně víc peněz, než stálo těch 80% předchozích. A to je taky dobrý hodnotit. Vztahy se zákazníky. Jak je udržuju? Jsem hrozně rád, když mám klienty na sociálních sítích, protože vidějí, že mám taky děti a dítě teda druhý na cestě. Protože vidějí, že
tak, jak s nima jednám na schůzkách a že se na ně usmívám a že se snažím být vstřícnej a tak dál, tak funguje i na těch sociálních sítích a tak. Tady chci jenom jako poukázat na to, že Honza novými zákazníky nemusí být ta správná věc, to už jsme si říkali. A ještě jedna důležitá věc z hlediska kontrastu, respektive komunikace s, v porovnání s jinými, kopíky a tak, je, že mě nevadí se potkat s těma lidma. Nevadí mi jít na jednání, mám rád workshopy, dělám si prostě, rád komunikuju a bavím se. A to vím, že je prostě jako moje jedinečnost, proto ji jako opakuju. Jo. Copywriting, konzultace, strategie vymezují témata, o kterých píšu. A píšu jen o tom, co opravdu dělám. A tohle to jsou moje klíčové zdroje. Fyzický, lidský, duševní, finanční. Je to moje značka a já, moje kolegyně, kterou mám, lidi, který mám kolem sebe. A taky vím ještě jednu věc, kterou do toho taky občas dostávám, do svého vlastního osobního content marketingu, a to, že nejdražší položkou z mého, největším výdajem mým pracovním jsou kavárny a kafíčka tam. Protože tam píšu většinu času svého. A co je taky dobrý si uvědomit, že jsem schopný obsahovým marketingem zasáhnout svoje B2B partnery. Moje partnery, který mám v Markeťákově, Pavla Ungra, ten tady možná, ten tady byl loni, tuším, že jo? Nebo ne? Ne? Dobře, to je fuk. Který mám a je jich prostě třeba 5, 6, 7 a dělají 40% všech mých zakázek. Je dobrý si je opacičkovávat a jako content marketing v tomhle momentu opravdu beru i to, že čas od času pozvu na to pivo a tam spolu kecáme. Možná to budete vnímat jako event, ale my si povídáme velmi fundovaně. A bavíme se o zajímavých věcech. Kanály, který k tomu používám, ke všemu, přímý setkání, prodejní nabídky, PR články v oborových médiích, doporučení, blog a SEO, pivo a večeře, workshopy a konference. A tohle to nejsem já, tohle to je Facebook. Ale i Facebook používá business model Canvas. Když se na to podíváte, tak oni to řeší takovýmhle způsobem. Za chvilku tam překliknu ještě Google. Chci na tom ukázat jedinou věc. A to je, že jakmile si pojmenujete ve svém biznesu tady tyhle ty položky, tak jste velmi snadno schopní a ochotní, hlavně. Říct, na koho čím můžete působit a můžete se dostat k těm personám a jejich definicím, můžete se dostat k tomu, že vysosáte ze svých zákazníků, co potřebují, že to vysosáte ze svých partnerů, že budete vědět, kdo vám ten biznis vlastně nese, jestli jsou to stávající nebo minulý, jestli nemáte náhodou někde nějaký rezervy. Já když jsem si tohle namaloval před, já to už je nějak, no, to už je nějaká doba, tak jsem přišel na to, že tím, že v podstatě dělám jenom blog pro marketing, nějaký konference, nějaké školení a sociální sítě a vlastně jednou za čas zajedu na pivo s partnerama, tak mám před sebou strašně široký pole působnosti, co ještě můžu dělat. Můžu rozvinout svůj web, aby byl jako SEO, aby byl prostě na předních místech na internetu, když se dneska, nebo ve vyhledávači, když se dneska vyhledáte copywriting, tak pábení.cz, jako to, já vůbec nevím, jak se ke mně dneska lidi dostávají přes web. Ale občas se to stane. A musí asi googlit až jako do desáté stránky. A co můžu ještě dál udělat je, že začnu naopak já dodávat svým partnerům nějakou práci, a že na tohle to šlápnu, že tam zavedu nějaký loyalty program a to není problém. Protože když mi přivedete nějakého partnera, který se mnou bude spokojený, hrozně rád vám dám 15% z toho, co jsem vydělal. A těchto z těch prvků je spousta. Nějaký PPCčka můžu rozjet a podobně. A tady je ten Google teda ještě. Tato metodika je pro
malý firmy tak akorát, pro velké firmy je to přece jenom trošku přeohnutý, ale každý si v tom může a je schopný vyjmenovat a popsat, jak pracuje a co funguje na jeho klíčovku, respektive na jeho cílovku. A takhle to může vznikat. Poustit papírky, rozmalování a tak dále. Když jsme se tady bavili, třeba klidně o cestě úspěšných, dá se to využít? Jo, už to máme. Máte to? Výborně. Jsem rok starý, ale ano. Super, to je skvělý. Kdo dál? Myhly se mi tady nějaké další biznesy a tak. Dokážete si představit, že si tohle to prostě teďka vezmete, vytisknete, zadáte business model Canvas do Google, vytisknete si to na A3 a povalíte, poustit papírky a už to posvěští? A ano nebo ne? Jinak, dává vám to smysl? Ano nebo ne? Jo, do jistý míry teda. Do jistý míry? Co to znamená? No, že tam člověk má nalatený, tak je to pak všechno jasný, ale nejdůležitější je, když si musí vybrat, třeba má víc možností, Aha. Jasně. A musí si to sám srovnat vlastně na koho teda cíli, že jo? Nemůžu dělat všechno. Jsme ve fázi začínajícího biznesu nebo pokročilýho? No, spíš začínajícího. Aha. Tam chápu, že to je jako, kdyby to bylo u pokročilýho, dám jako jednoduchou věc, pojmenujte si zpětně, kdo vám přinesl nejvíc biznesu a na to se soustřeďte, protože tam je největší pravděpodobnost, že jste schopný konvertovat někoho dalšího a už víte jak. U toho začínajícího mám hrozně rád takový ten lean přístup, takový ten jako jednoduchý, ten fakt jako otestuju něco, cokoliv. To znamená, mám začínající službu, třeba jsem schopný trackovat čas a na základě trackovaného času jsem schopný predikovat, jakým způsobem se bude moje firma vyvíjet, nebo firma, kterou, jo, moje firma vyvíjet prostě z hlediska nějakých jako income, fee, revenue a podobných srand. Takový projekty dneska existují bez problémů a to, co můžete jako nejjednodušší věc udělat, je vytipovat si agentury, který máte, který by to mohli využívat, protože tohle je bezva nástroj pro reklamky a tak dál, a uděláte výzkum. Zeptáte se jich na jednoduchou věc a to je, jakým způsobem dneska tohle to řešíte, co vás nejvíc pálí. Děláme výzkum, blády. A to, co uděláte, je marketing, to znamená, že vlastně řeknete, tady je tato služba, potřebujeme to vědět, aby jsme ji zlepšili, nebo něco v tomhle duchu. A tím pádem se zaháčkujete z jedné strany a potom, jakmile uděláte, vydáte případovou studii, která to zhrnuje, nebo vydáte výsledky toho výzkumu, tak se zaháčkování z druhé strany, protože ti lidi to potom dál budou sdílet a budou moc rádi, že to jsou schopní třeba použít. Takhle, že jste je citovali. To je jako jedna z cest, která je využitelná. Takhle, jestli znáte Marketing Festival, taková brněnská mega akce pro marketáky, tak první rok to Jindra Fáborský takhle udělal. On řekl, chci udělat nejlepší marketingovou konferenci v České republice, nebo v Evropě, nebo ve světě, to je fuk. Obepsal opinion makery, poprosil je o názor, jak by měla nejlepší marketingová konference vypadat. 40 lidí si s ním dalo hodinu povídání, udělal vlastně hloubkový průzkumy se 40 lidma a byli to marketáci a byli to obražeči, networkeři se jim říká, obražeči konferencí a potom to dal zpracovat sociologovi a ten sice jako samozřejmě z toho nebyl úplně nejnadšenější, protože to nebylo jako stavěno na jako sociologický výzkum od začátku, každopádně dokázal to zpracovat. A jak jsem říkal, pro markeťáky je jedna psychologická knížka dobrá. Jim stačí ten povrch, že jo? Oni nepotřebují jít hloubš. A vyšla z toho báječná studie, která potom šla ven na internet volně a všichni, kteří tam byli nějakým způsobem angažovaní, tak byli nějakým způsobem taky citovaní a sdíleli, jako tady je ta studie, Jindra v ten moment taky, ten člověk, který to dělá, nějakým způsobem anoncoval, že bude marketing festival, že se bude dít a ten buzz, který kolem toho vyběhl hnedka na začátku, byl úplně fantastický a famózní.
On to dělal opravdu jako s dobrým úmyslem, chci vědět, jak to funguje. Neměl tam asi na začátku úplně ten plán marketingový. Každopádně se mu to povedlo jako extrémně dobře. To je příklad pro, ale jako je to velmi zajímavá část právě třeba marketingově, nebo respektive v oblasti marketingu to může fungovat. V oblasti marketingu to může fungovat dobře. Kdyby to byl nějaký jiný biznis, tak tam třeba ten, jako ta trackovací záležitost, ta by mohla fungovat taky. Ale znova je to třeba marketing. Je otázka, co děláte, ale předpokládám, že poohýbat se tenhle systém dá docela dobře. Fajn. Krátí se nám čas. Já bych to tím pádem dneska tak trošku utnul. A já vám hnedka dám slovo, ale chtěl bych tady v podstatě říct jako jednu věc, respektive nějakým způsobem to zhrnout. A to je, máme tady, co je dobrý si uvědomit, je posadit tu značku na zadek, říct si, co jsou Unique Selling Propositions, pojmenovat si je, otázky, kdo jste, co děláte a proč na tom záleží, jsou zejména ta poslední, proč na tom záleží vašim lidem a proč by mělo. Jsou ty nejdůležitější, které vlastně můžete na začátku si položit. A na to může následovat nějaká strategie rozvoje té značky. To, co jsem ukazoval, tedy archetypy, to je jeden z přístupů, ale jejich jako neurekon. Mimochodem k definování značky a tak dál, výborná knížka, jmenuje se Brand Gap. O archetypech se píše v knížce Hrdina nebo psanec. Zrovna knížku Hrdina nebo psanec máme v knihovně osobního rozvoje Cesty úspěšný. Kdybyste si někdo chtěli půjčit, můžete se přihlásit, je tam. A zrovna teď je, myslím, nepůjčená, tak je příležitost po přednášce, nebo později. Promiň. V pohodě, to je dobrý. A potom, když tady tohleto máte nějak nastavený a máte inspiraci, kam se vyvíjet dál, rozvíjet dál, tak má význam do toho zapojit právě business model Canvas. A tady to je knížka Business Model Generation, v českém překladu takovém dost nudném je to Tvorba business modelů, ale ta knížka je super, každá z nich se strašně dobře čte, jsou rychlý, marketingově plochý a využitelný velmi dobře. Ty první dvě z hlediska inspirace, tahle z hlediska opravdu jako realizovatelných věcí. A druhá věc, kterou chci jenom do toho zhrnutí, vnímejte marketing jako službu pro zákazníka a ne jako službu pro vás samotný. Když se vám to povede takhle nastavit, tak vám za to minimálně ti zákazníci budou vděční a to za to docela stojí. To je všechno, děkuju a prostor pro otázky tady dá.